Ahoj všichni, pokud mě neznáte, tak moje jméno je Kristýna Mládková, je mi 16 let a jsem na výměně v Brazílii. Jsem na výměně díky Rotary, takže děkuji moc Rotary, pokud se na to někdo tady dívá. Děkuji za tuhle příležitost, je to skvělý a jsem tady už 200 dní a vůbec mi tak nepřipadá, takže čas letí hrozně rychle, hlavně na výměně. Proč dělám tohle video? Já jsem se rozhodla, že začnu dělat takový krátký videa, které budou o tom, co dělám v Brazílii, co třeba dělám normálně přes den, teď když jsou prázdniny a pak jak budu ve škole, tak vám ukážu školu a jak prostě chodí. A nevím, jestli budu dělat každý den, záleží na tom, co budu ten den dělat, nebo jestli třeba budu celý den jenom doma, nebo budu někam na nějaký výlet. A mohly by být třeba tak jednou týdně, že bych udělala sestřih tak nějak ze všech dní, nebo z toho, co budu mít. Takže vážně záleží na tom, co budu dělat. Takže nečekejte to videa nějak extra často, nějak ne každý den, to určitě ne. Ale snad jednou za týden, jednou za 2 týdny to by mohlo jít. Takže snad se vám tohle nápad bude líbit a snad se vám budou líbit videa z Brazílie a pak možná i z Česka, kdo ví. Takže to je asi všechno, co vám v dnešním videu řeknu. A uvidíme se další videa. Ahoj! Ahoj všichni, dneska je pátek 3. února a zrovna jsem sama doma, protože moje rodiče jeli pracovat a můj 10letý brácha letěl včera Sampdoria. Bratranec měl narozeniny, takže za ním měl to oslavit. Prvně jsme tam měli vlastně všichni, ale ta letenka pro jednu osobu je docela drahá, ale moje rodiče našli nějakou slevu a chtěli to koupit, ale potom to bylo nějak vyprodané, takže to vlastně ztratili, takže jsme tam nemohli jet všichni. Ve středu večer tak jsme šli do restaurace vlastně jedna jména studentka je z Dánska a jednu holku, která byla před 2 rokama v Dánsku. Takže jsme vlastně sešli a šli jsme všichni studenti s nima do restaurace na večeři. A potom jsme jeli k Mini domu. Mini je vlastně jména studentka z Dánska. A tam jsme spali a ve čtvrtek tak jsme si pak dali na filmy a rodiče pak pro mě večer přijeli a šli jsme vlastně do centra města, kde jsou různé restaurace a my jsme vybrali italskou restauraci a pak jsme jeli domů a já jsem byla unavená, takže jsem šla hnedka spát. Teď je něco po 9. hodině večer a jdu s mojí rodinou do restaurace a jde s námi další studentka Mini, která je z Dánska. Už vám o ní dneska říkala něco. Uvidíte nějakou brazilskou specialitu, která záleží na tom, co dám k jídlu, ukážu vám to. Takže uvidíme se v restauraci. Ahoj všichni, takže už to byla doba, kdy jsem nedělala žádný video. Naposledy v pátek, myslím. Šli jsme do restaurace, kde jsem to zapomněla všechno natočit. A potom jsem zapomněla všechno natočit. Takže za to se moc omlouvám. Ale dneska jsem šla na Rotary schůzku a konečně jsem dostala peníze. Teďka jsem tam byla po 2 měsících, naposledy jsem tam byla 6. prosince. Takže jsem dostala vlastně peníze za 2 měsíce, takže to je dobrý, mám konečně peníze. Můžu utrácet. Co jsem dělala o víkendu? Z pátku na sobotu u nás spala Mini a potom vlastně v sobotu tak jsme vstali a dojela pro nás Mini mamka. A oni měli doma šuhásku, což je vlastně taková brazilská grilovačka. Potom jsme šli večer na Praia Brava, což je tady pláž, vlastně, která spojuje Balneáriu Camboriú a Itajaí, jsou vlastně 2 města. A potom jsem u ní spala. A v neděli tak jsme šli na Praia Brava znovu, ale tentokrát jsme šli se opalovat a do moře a tak. A šel s náma i Robin, který vlastně z Francie, tady další jiný student. Vrátili jsme se asi v 1 odpoledne, protože jsme šli k sousedům Miným na oběd. Tam měli takovou malou party, tak jsme tam šli do bazénu a měli jsme další chvásku. Pak pro mě večer v neděli dojeli rodiče a šli jsme do Bob's, což je něco jako McDonald's, takový brazilský McDonald's.
Ale McDonald's mají vlastně taky, takže to je prostě takový další fast food. V pondělí včera tak jsem byla sama doma, protože rodiče jeli pracovat a jak je můj brácha v Riu, tak tady nikdo jiný není. Takže jsem sama doma, tak jsem si dělala na televizi. A dneska tak jsem taky byla chvilku sama doma, protože rodiče pracují, že jo. A potom večer jsme jeli teda na Rotary, jeli jsme tam všichni mini studenti, já, Minnie z Dánska, Robin z Francie a Brady z USA, o tom jsem vám ještě neříkala. Já jsem tam jela, protože je to můj klub, potřebovala jsem si vzít peníze, ale ostatní tam jeli, protože za náma dojel chairman našeho distriktu, takže jsme se tam museli prostě objevit všichni. V sobotu 11. jedeme do Florianopolisu, což je hlavní město Santa Catariny, což je můj stát v Brazílii, kde bydlím. A jedeme tam na takovou velkou pirátskou loď, všichni z našeho distriktu. A je to vlastně náš první výlet z Rotary v novém roce. Tak snad to bude super. Snad si vzpomenu, abych něco natočila, snad něco natočím tam, abyste viděli, jaký to tam je. Tak snad se vidíme tam. Myslím, že večer to půjdeme do kina s Minnie a nakupovat. Takže snad se vidíme ještě dřív. Mějte se hezky zatím a ahoj. Live my day as if there was no past, doing it all night.